Hezký den, tady Libor Balák a povídáme si dneska v rámci povídání si o knížce Stolebek a našeho pořadu, který se taky tak jmenuje Stolebek, tak si povídáme o obojživelnicích, dávných obojživelnicích i současných obojživelnicích a povídáme si o skupině, která se jmenuje Antrakosauria, která je charakteristická tím, že má tady to pevné patro. Jo, tady prostě se něco papá pod vodou nebo na suchu a tady tou trubici, tady se může dýchat mezi tím a tady to prostě běží dál do tracheji, když třeba něco přivře, tak může tady něco drží a tady může tou tracheou dýchat dál. A tady odděluje vlastně ten prostor té tlamy od toho prostoru, kudy proudí vzduch při dýchání. Jednoduše řečeno, samozřejmě, vždycky se nám zvířátko může zakuckat nebo udusit. Nemusí to být konstrukčně, je to prostě spojeno příliš, až se jedná vždycky konstrukčně, odráží se v té přírodě, co tam máme a od toho se odrazíme. Nemůžeme dělat z gruntu něco úplně novýho. My jsme si řekli, že ta druhá skupina, úžasná, která taky vytváří takhle všelijaké nejrůznější tvary těch živočichů, těch štvernožců, že tyhle vypadají jako krokodýly, ale to jsou temnospondylové. Otevřu pusu a zjistím, že tam jsou dvě velké díry, tak jak tady u tohodle zvířátka. To je ten náš kakops a tohle to teď si na jméno asi rychle, na rychlo nespomenu, ale snažím se. Vím, že tam je V, Vestlugasaurus. Vestlugasaura vezmu a zjistím, že takovýchto podobných forem je mezi temnospondyly, oba dva patří mezi temnospondyly, čili ty, co mají ty dvě díry na těch patrech. Tam bude hrát to pojídání té potravy, to oko a ty svaly vevnitř v těch ústech je svoji roli. A tady je základní rozdělení podle způsobu života v prostředí odlišném, kdy tady máme, tohle vypadá jak krokodýl a krokodýly dneska žijí hlavně ve vodě. Takže tenhle bude vodní obojživelník a asi docela, když znám krokodýla, tak asi odhadnu, jakým způsobem mohl žít. A tohle zvířátko, kakops, vypadá ta jeho hlava hodně podobně jako zvětšená hlava u gekona, takže tohle bude suchozemské zvířátko, plně suchozemské zvířátko. Však tady vidíte, že tady to ucho, tady je jako u těch žabiček jenom takový zářez a tady byl ten ušní bubínek a tady byly svaly, tkáně hned tady běží a přenáší i vibrace. Jo, takže vnímá vibrace jak z vody, tak ze souše, když jde. A ty mu jdou do ucha. Takže něco slyší ze zvuku, ze vzduchu a něco bere z vibrace otřesu půdy, když tam jdeme, když tam jde ten dinosaurus a všechno se třepe. Jo. Tak už se dívá, co se kde děje. Ono to není tak jednoduché. Jo, takže to tady máme jednoho temnospondyla vodního a tady máme toho temnospondyla suchozemského. A tady to ucho vidíte, že je uzavřené ze všech stran, že mu tady dělá takový trichtýř. A čili tady už nepřenáší ty vibrace, už není tolik otevřen těm vibracím a hlavně poslouchá, co se kde děje na té souši. Už se nebude spoléhat na tu vodu a spíš to ucho vypadá asi jako naše, které taky jako nemůžeme do těch různých stran natáčet ten trichtýřek, ale tady nějak jako mírně, když bude natáčet, tak bude slyšet jo, ten zvuk jde z té strany. Takže ten kakops už těma ušima nám ukazuje, to je hodně suchozemské zvířátko. A když si vytáhnu, jako jo, tohle vypadá temnospondyly jako krokodýl, jako plas, tohle vypadá jako plas, jako ten gekon, acheloma, otevřu pusu, jo. A temnospondyly, to vypadá jako varan komocký, jo.
taky vypadají jako ještěři, jo, ten, ty plazoformní, plazotvární, takhle to vypadá všechno stejně, proto si myslím, že to moje umělé sám pro sebe, to označení, s kterým se jenom takhle dělím sousedsky, ten plazohubí nebo plazoústní, anebo žaboústní, což hele, to má jak žába, takže žaboústní dovede tam, když políká, tak tam bude pracovat to oko. Jo? A tady jsem chtěl, aby jsme si, po čem se můžeme podívat. Já vždycky nadávám strašně, když kreslím, modeluju ty lebky a překresluju si ty informace, co se vlastně děje prostorově, to si musím nakreslit vždycky. Protože tam ty tříčtvrteční pohledy prostě úplně chybí, jako to tam nebývá v těch nákresech. Vždycky. Tak ze předu, z boku, z hora, ze předu, kdyby to tak bývalo, jo, kecám. Čili z hora, tady odsud, někdy bývají ze zadu. Tady jsem se ještě do toho zadku nepustil vůbec. Jo? A řeším úplně jiné věci. No a vyřešit tady to, co tady máme, to patro, jak je hluboko, co se s ním děje, jak je modelováno, jak tam vypadá ta nosní komora, jo, to místo, kde proudí z nosa ten vzduch, tady sem do toho místečka, kde teda tady někde se má zase dál vydechovat, kde dál mu navazuje na to ta trachea. Ty materiály nemusím mít zcela správně, nemusím to, protože nemám, nevím. Tohle je prostě, však se podívejte, to není dodělané. Jo, tady to nedává mi to tady smysl docela. Takže se tam hodně pořád někde musím učit a vycházet z nějakých fotek, když narazím někde na nějakou fotku tříčtvrteční nebo dobré osvětlení, omylem někde pořízené. Mě to moc pomůže. A výjimečná, úplně výjimečná věc je tahle. Sledujete to? A tam klidně dám za to bílej papír, ať je to co nejlepší. To jsem našel na internetě, ne tříčtvrteční pohled, ani 3D pohled, ale alespoň takto nafoceno, takto nafoceno a takto nafoceno. A jedná se nám o to, že tohle zvířátko, ta acheloma, tak buď její mláďata nebo velmi příbuzná forma, tak já to ukážu z druhé strany, abyste viděli, jaký jsou si podobní trošku. Jo, tady je to daleko menší, tady tohle z toho malinkatý zvířátko, ta lebka vedle, lebka je kulatější, pochopitelně, celkově kulatější, asi tam celá řada takových těch typických znaků pro mládě, ale může to být i jiný druh. Tak když si chci vytvořit, jak vypadala vevnitř, tohle je vlastně jenom skořepina, tak já si musím udělat potom ten vnitřek té pusy. Jo? A když zháním ten materiál, jak by mohl fungovat, tak jsem právě našel zvlášť separované, oddělené samotné to patro, takže teď je vidět hezky, co se tam odehrává, kde jsou tam ty zoubky. Takhle mám tu malou achelomu úplně krásně vidět, zvlášť, co tam vlastně je. Takže ta část, ten vnitřek, najednou si můžu prohlížet ze všech stran a tohle bych potřeboval při té výuce pro pochopení jak pro toho antrakosaura, tak pro toho temnospondyla. Tak tady máme krásně vidět, jak vypadá to patro toho temnospondyla. To ještě, že co studuju paleontologii, tak pochybuju, že tohle to někdo jim ukáže, že tohle se k tomuhle někde někdo najde. Takže vidíte, hodně raritní věc, co je těžko uchopitelná a vidíte, tady je to odříznuto od té čelisti, od té maxily, od té horní čelisti a tady vpředu premaxily. Takže to, co zůstalo, jsou to, co tam je, jsou patrové zuby. Jo, to jsou ty velké
zuby, které se označují někdy jako kly, někdy jako tesáky, jo, nebo špičáky. A ty jsou opravdu uchopovací. Jsou to uchopovací zvětšené zuby, třeba když krajta loví zvířátko, tak má spoustu zubů a ty jsou vždycky uchopovací. Jo, ty má sklápěcí, aby tak velký zuby mohla prostě někde. Jo, na zavřenou pusinku, ten had nemůže mít velký zuby a on je najednou vytáhne, má je veliký. Tak tady u té achilomy to vypadá taky tak zázračně, zavře pusu a vidíte tady jenom malý zuby. Jo? Zavře pusu a má ta achilomka jenom malinkatý zoubky. Proč? Protože ty obří zuby, zase na rozdíl od toho hada, nejsou sklápěcí, ale jsou ukryty uvnitř. Jo? To jsou ty zabijáci. On vypadá hezky, ale otevře pusu a moc si bude dovolovat. Takže to je bombastická věc, kdy jsem narazil na informaci teda takovou, že vím, jak teďka namodelovat to patro a mám co teďka předělávat. Ne všechny informace jsem z toho dostal, protože to nebyla dobrá, úplně ideální materiál. Ale na to, abych tady to zase mohl něco předělávat a překopávat, je to senzační. A protože používám techniku, která dovoluje zásadní překopávání, úpravy, však tady si pamatujete, že původně to vypadalo asi jinak, tady to nebyla ta lepka tak dodělaná, poslední, kdy jsem ji ukazoval, tu achelomu, a teď se nám ta acheloma tady pěkně takhle hezky nad tou očnicí poulí jakoby nahoru a tady svažuje dolů, jo, dolů, tohle je nejvyšší místečko, jo, takhle nějak. Tak to má být, achelom je víc druhů, minimálně dva, jo, a jedna by měla mít tu lebku hodně prolomenou a tohle hodně vysoko a úhel toho čela dolů a úhel nosu taky dolů. Tak tahle acheloma má téměř rovnou tady tu linii té hlavy. No, tahle vypadá jinak. A tesáky strašné, veliké, jsou to zabijáci. Tady jsou komory pro svaly. Sledujeme tady komory pro svaly čelistní a tady to bylo zaděláno tou tkání a tady nad tím běhaly ty očička, tady se dýchalo a tady byly choány a tadyhle možná, jestli teď to nepletu, tak tady z nosních dírek běžel vzduch. Z nosních dírek běžel vzduch sem, tady do tohohle místečka a tady už byla trachea. Rourka. Tady byla trachea, ta si nasávala vzduch. Otevřel pusu, se trachea uzavřela nebo zůstala tam a z tracheji se vypudil nějaký vzduch. Takový to, jak ti ještěrka malá varán udělá. Vyfoukne vzduch z prutka. Takže to jsou zvuky, které můžou ty hadi nebo ještěři vydávat. Jsou ještěři, co vydávají zvuky. Jo? Mají tam taky modulátory a ono to tam volá třeba ještěr. Jeden z ještěrů volá geko, geko, geko. Tak se mu říká geko. Že? Tak jsme se podívali dovnitř do toho temnospondyla, co se tam odehrává v tom temnospondylovi. A dívali jsme se do hodně dobré, na dobrý materiál, kdy vypadá tohle zvířátko acheloma, vypadá opravdu bombasticky, je to suchozemský ekvivalent toho varana komockého. Pozor, a o tom si řekneme příště. Mám tady materiály, které jsem začal, abych si vyřešil kakopse, tak jsem si, protože kakops je důležitý k pochopení mnoha věcem, tak jsem si udělal tady ty návazné, třeba ten ramení pletenec a teď najednou zjišťuju, že ty kresby a fotky mě nestačí, že mě se to nehýbá. A nehýbá se to zvířátko v tom krku. To je veškerý pohyb jako tohle. A nemělo to být menší, není někde nějaká chyba.
A to jsou informace, které těžko zeženete, nikdo se s váma nebude nikde vybavovat a já to řeším tak, že jako paleontologie znalý člověk, že se podívám, není-li dochován rovnou celý exemplář, kde právě vidět třeba u té achelomy, že jedna ta acheloma krásně tam má lebku dochovanou celou a přední část trupu, a přední část trupu je taky docela dobře dochovaná, je tam vidět evidentně na té skamenělině, že je ještě menší poměru k té hlavě ten ramenní pletenec a krásně ta, jako kloubně může ta hlava pěkně chodit do kolečka. Ale tím se dostáváme k tématu, které budeme řešit příště, protože je tam jedna velká záhada, která se nám tak otvírá, a to je nepoměr velikosti trupu, velikosti těla s nepoměrem velikosti hlavy, protože ta hlava je úplně obří na tak malé tělo. A to je něco, co sledujeme u mláďat, čili to jsou takové ty neotenické věci a zároveň můžeme sledovat takové věci ještě u mravenců, protože mravenci, vojáci, mají zvětšenou hlavu, protože si zvětšují kusadla, nejde jenom o ty kusadla, ale o ty svaly, které tahají ty kusadla. A ty svaly, co tahají ty kusadla, se musí někde upínat a proto se upínají k té hlavě a proto se musí zvětšit ta hlava, přestože ten zbytek těla zůstává malý a nejvíc to vidíme jako v karikatuře, v krásném, nepřehlednutelném příkladě na takzvaných supervojácích. To jsou mravenci, kteří mají tak veliké hlavy, že když je problém, tak tou hlavou, on nacouvá tím těličkem do chodbičky toho mraveniště a hlavou velkou ucpe ten vchod do té chodbičky. Takže zatím se mějte pěkně a budeme si o těch vojácích a supervojácích a těch temnospondylech povídat zase příště. Tady byl Libor Balák. Těšte se, bude to naprosto úžasné.